Dobrý den a vítám vás na kanálu Zítech, který provozujeme společně se zásilkovnou. Moje jméno je Michal Altair Valášek, skoro čtvrt století se zabývám IT a rád bych dnes mluvil o dalším z IT fenoménů a tím je něco, čemu se říká bitrot. Nemá to, alespoň pokud je mi známo český překlad, bylo by asi možné přeložit to jako hnití bytů nebo bytová hniloba nebo něco takového. A ten pojem postihuje situaci, kdy přestože se na první pohled zdá, že když něco jednou funguje, tak by to mělo fungovat navždy, tak to postupně z různých více či méně záhadných důvodů fungovat přestává. Na první pohled to nedává smysl, protože jedna z věcí, které obvykle Tvrdíme, na školách je, že zatímco analogové kopie analogový svět časem degraduje a ztrácí tu kvalitu. Tak digitální data jedničky a nuly zůstávají pořád stejné. Jak je tedy možné, že k něčemu takovému jako je ta bytová hniloba vlastně dochází. Co to, co to vlastně je, kdy se s tím můžete setkat? Typicky je to u neudržovaných projektů. Já jsem tady v jednom z předchozích dílů tohoto seriálu mluvil o podobném fenoménu, o technologickém dluhu. Tak technologický dluh se týká projektů, které jsou rozvíjeny nebo které jsou nadále udržovány, a ta bytová hniloba je příbuzný fenomén, se kterým se potkáme u projektů, které už nejsou udržovány, které běží často tak nějak se trvačností a nikdo se v nich pořádně nevyzná. Je to věc, kdy máme nějaký program, který na začátku velmi dobře fungoval a postupem času fungovat přestává. A nikdo vlastně pořádně neví, jak je to možné, protože na tom programu se nic nezměnilo, ani to jako mnohdy není technicky možné, protože třeba zdrojové kódy toho programu jsou někde jako dávno ztracené v závějích času a tak dále, ale přesto se tam dějí divné věci. Není tomu tak proto, že by se ty jedničky a nuly zkazily. Ne, že by to nebylo možné. Paměťová média, prakticky všechna paměťová média degradují a e, mohou se časem stát nečitelnými. Častý problém to je třeba u CDček nebo DVDček, protože zejména u těch vybalovaných, která jsou postavena na nějakých organických barvivech, která časem blednou a rozkládají se a mohou dokonce i plesnivět a podobně. Ale to není to, o čem tady, o čem tady chci mluvit. Předpokládám, že o ta data je pečováno tak, že nedošlo k jejich ztrátě, k jejich e, Nějakému poškození na té úrovni, že by se změnily nebo ztratily ty jedničky a nuly. Ale přesto to nefunguje. Jaké jsou příčiny toho bitrotu? V první řadě, i když aplikace sama se nemění, tak se mění svět kolem ní. Přicházejí nové verze ostatních aplikací. U webových aplikací jsou to třeba nové verze webových prohlížečů a e, mohou to být nové verze operačního systému jeho částí. Něco, na čem ty aplikace jsou třeba nějakým způsobem závislé, více či méně těsně, tak se mění a ačkoliv zejména velké firmy typu Microsoft a podobně se snaží zachovávat zpětnou kompatibilitu až za hrob, tak se jim to ne vždycky úplně daří. Prostě musí tam občas dojít k nějakým breaking changes, které vyžadují, aby ta aplikace byla mírně poupravena. Někdy je to z velmi dobrých důvodů, nebo obvykle je to z velmi dobrých důvodů. Někdy třeba proto, že staré nějaké algoritmy, kryptografické typicky, které se používají, tak už prostě nejsou nadále bezpečné, je potřeba je nahradit. Typicky dneska už nemůžeme pokládat za bezpečné algoritmy z rodiny MD5, SHA1 a podobně. A e, řada starších aplikací je na nich postavená, ale dneska už bychom je neměli používat. Dneska bychom měli používat SHA 256 a novější, takže e, z tohoto důvodu třeba může dojít k nějakým problémům, protože třeba nějaká security policy řekne, že si ty starší algoritmy nesmějí používat a najednou ta aplikace přestane fungovat, protože si neumí poradit s něčím novějším. Může se jednat i o méně zjevné věci, kdy se třeba změní chování, Nějaké knihovny, změní se tam nějaké defaulty, změní se tam prostě mírně implementační detaily. A ty implementační detaily mohou mít vliv na tu aplikaci, že najednou se začne chovat jinak, začne se chovat divně nebo přestane fungovat. Za normálních okolností, kdyby ta aplikace byla vyvíjená, tak by se na to přišlo, opravilo by se to, protože ta oprava je většinou dost triviální. Ale vzhledem k tomu, že tu aplikaci nemá kdo opravovat, kdo udržovat, tak se tyhle ty drobné chybičky hromadí. Někdy jde o prostou nekompatibilitu například s novou verzí operačního systému. Obvykle k tomu dochází tak, kdy ta původní aplikace není napsaná dobře, kdy nevyužívá bez z využívá nějaké heky a oni najednou přestanou fungovat. Vy totiž tu aplikaci, jakoukoliv aplikaci, ať už je desktopová, webová a tak dále, byste měli psát v souladu s doporučeními autora té platformy, třeba s doporučeními Microsoftu, pokud píšete aplikaci pro Windows a tak dále. Budete-li tak činit, tak máte velkou šanci, že ta aplikace bude kompatibilní i s dalšími verzemi třeba operačních systémů. Jenomže pokud se spokojíte s tím, že to funguje teď, nějak to nabastlíte, nějak to nalepíte dohromady tak se může stát, že to přestane fungovat. Možná se objeví něco nového, s čímž vůbec při vzniku té aplikace nebylo počítáno. Typický příklad problémů, které přinesly, tak jsou high DPI monitory. Protože se Dlouhá léta počítalo s tím, že monitory jsou poměrně malé a mají poměrně hrubé rozlišení. Počítalo se s nějakým rozlišením typicky 72 bodů na palec, a tomu byly tedy uspůsobeny ty ovládací prvky a podobně. Dneska, když si koupíte lepší notebook nebo kvalitní monitor, který bude mít třeba 4K rozlišení, tak ty monitory jsou fyzicky třeba stejně velké. Ale mají mnohem víc pixelů, mají mnohem větší rozlišení v tom významu, jako třeba 1920 na 1080 a tak dále. A je to prostě hustší, to zobrazení je jemnější. Vy tím pádem ale chcete, aby narostla velikost třeba ovládacích prvků, protože pokud je ta velikost definována v pixelech, tak najednou budou tak malé, že se na ně tou myší netrefíte. Takže je potřebujete nějakým způsobem zvětšit, s čím se ne každá aplikace s úspěchem vyrovná. Někdy dojde k tomu, že se třeba vizuálně rozhodí to, jak to vypadá. Může dojít i k tomu, že některé ovládací prvky nebudou dostupné. A e, i tohle je třeba jeden z typických příkladů toho bitrotu. Nebo to jenom divně vypadá, protože ikonky jsou rozmazané, protože jsou bitmapové, protože je to bitmapa 32x32 32 bodů a najednou je potřeba ji zvětšit a tak dále. Takže i třeba vizuální změny tohoto typu mohou být e, příkladem toho bitrotu. Další aspekt, který s tím bitrotem souvisí, je zaostávání použitých datových formátů. Typický příklad v podmínkách českého jazyka tak je kódování češtiny. V dobách, kdy já jsem začínal u počítačů, tak existovalo velké množství kódování češtiny, ještě v DOSu bylo nějaké CP852, kódování bratří kameničtích a Latin 2 a bylo prostě několik vzájemně soupeřících standardů. Nakonec to všechno přebyl Microsoft svým Windows 1250 a dneska vlastně už tenhle ten problém obecně u nových systémů neřešíme, protože používáme Unicode. Ale když máte nějaká starší data v tom jednobytovém kódování, nebo jednobajtovém, pardon, kódování, tak dneska mohou být relativně obtížně čitelná. Máte textový dokument, obyčejný TXT soubor, který je v kódování bratří kamenických, tak ho dneska pomocí běžného softwaru nepřečtete a budete potřebovat nějaký speciální konvertor, abyste se těm naborejníčkům dostali. Nemluvě o datových formátech, které jsou nativní programům, které svého času byly všude přítomné, ale dneska už se s nimi nesetkáte, jako je třeba textový editor Text602, který zase před těmi 20 lety měl každý, ale dneska jeho soubory obvykle z přípomučka .602 úplně asi snadno nepřečtete. Nemusí se jednat o až tak historický, kus softwaru. Já jsem třeba řešil problém u zákazníka, který měl nějaký dlouho neopečovávaný SQL server který nějakým způsobem přestal fungovat, odešly tam nějaké disky, naštěstí ne ten datový, takže se podařilo zachránit ty datové soubory MDF a LDF, ovšem z nějakého SQL serveru 2005, nebo co to bylo za verzi, a dneska do aktuálních verzí už tenhle ten soubor nedokážete natáhnout. Aktuální verze SQL umí pár starších verzí, ale tuhle tu už ne. Takže chtěli jste se k těm datům dostat? Museli jste projít komplikovaným procesem instalace nějaké starší verze SQL serveru, která byla dostatečně stará na to, aby dokázala přečíst ten původní datový soubor, pak jste tu databázi skonvertovali a ta verze musela být dostatečně nová na to, aby ji dokázala přečíst ta aktuální verze. Spousta zábavy s tím byla, já jsem si tím vydělal poměrně dost peněz, takže z mého pohledu super, ale. Možná se do takové situace nechcete dostat. Takže to je bitrot. Je to vlastně zaostávání aplikací, které, ačkoliv nedojde k nějakému jejich poškození, může vést k její nefunkčnosti. Mohou to být technické příčiny, mohou to být organizační příčiny, že prostě třeba už nikdo neví, jak tu aplikaci rozběhnout, protože vyžaduje nějakou specifickou konfiguraci někde, která byla dávno zapomenutá a ten člověk, který to poslední uměl, tak ve firmě už 20 let nepracuje. A je to jeden z důvodů, proč neplatí v tomto případě to heslo, dokud to funguje, tak se do toho neherap. Jak se bytrotu vyvarovat? V první řadě při návrhu a nasazení aplikací používat co možná nejběžnější standardizované postupy, dodržovat bez praxis. Nevymýšlet kolo, nevymýšlet žádné svoje vlastní nové vyfikundace, vylomeniny. Snažte se být co možná jako nejvíc mainstreamový, protože každá originalita, která není nezbytně nutná, se vám vymstí. Další věc, nedopustíte, aby k tomu došlo. Pokud je aplikace používána, tak by měla být i udržována. Měl by ji někdo nějakým způsobem aktualizovat. V případě, že to už není možné z nějakých technických příčin, protože říct prostě nedělejte, to je hraběcí rada. Možná ta aplikace obsluhuje nějaké zařízení, které stálo miliony a prostě není v ekonomických možnostech firmy si koupit nové, jenom protože přestala být podporovaná apka. Takže není-li to možné, tak to nějakým způsobem izolujte, zakonzervujte, zazálohujte, abyste byli schopni to obnovit a chovejte se k tomu s velkou nedůvěrou a opatrností. Veďte dokumentaci. Veďte dokumentaci, která vám umožní v případě havárie serveru ty aplikace, které na něm běžící e, nainstalovat, aby existovaly nějaké postupy, skripty, dokumenty, který, které řeknou, jak se to má udělat. Je to dobré i z toho důvodu, že nemusí dojít k nějakému fatálnímu zaostávání, ale třeba toho admina, který to nainstaloval, může trefit šlak nebo srazit auto a e, vy bez něj budete naprosto, e, naprosto bezmocní. Takže to je bytrot a přeju vám, aby vaše byty moc nehnily.